Tak se zdravím všichni vidět do dalšího videa, dneska jsem tady s Hausem a s Hrdinem. Čus. Nazdar. A zahrajeme si We Need To Go Deeper. Otázka, jak pojmenujeme naší loď, ještě takhle na začátek, mohl bych se vás zeptat, máte nějaký nápady? Tvoje máma. Dobře, Hrďo, bude naše ponorka, se bude jmenovat Tvoje máma. OK, aby si byl spokojený, bude se jmenovat Tvoje máma, naprosto originální proč jméno. Táta? Proč ne tvůj táta, nebo tvůj pák, nebo tvůj hrdě? Protože prostě se to jmenuje na Tvoje máma. O, nazdar pánové, OK, takže tady. Abych ještě nezřejmě tak vysvětlil, podstata téhle hry je, že máme vlastní ponorku. Jeden z nás musí být kapitán té ponorky, já vám teďka ukážu, já jsem možná, člověk se tady tohle otevírá, nebo musíme, jo, tady je na vrchu kormidlo, tak, a teďka můžete tabulátorem nebo nějakým tlačítkem, můžete se dívat. Ečkem. Jo, Ečkem se můžete dívat do ponorky, anebo ven z ponorky. A podstata téhle hry je, jak proč to nefunguje, sakra, zapněte turbíny, musíme jít. A podstata téhle hry je přesně podle názvu, musíme jít hloubějc, musíme jít hluboko do země a musíme se podívat do hlubin oceánu a získat nějaký věci, upgradenout. Oh, ty rybičky tam, okay, hoši, co pak se tam děje dole, jak to, že ještě nefungujem? Co tohle je za disciplínu? Počkej, já nevím, jak se to dělá. Počkej, hele, já jsem tady ale něco objevil. Okay, jo, mimochodem lidi, chcete ještě house tour, nebo spíš ponorka tour? Máme tady vlastní postav, všimli jste si toho, ty vůbec tady jste. Jo, jo, tady můžeš ty rozdělávat energii, jo, podle toho, jak, jo, jak jde moc do turbín, jak jde moc do síly, jak jde moc do elektriky. Každou z nich budeme potřebovat. A už, my už vlastně jedeme, když tak můžete se podívat. Můžete se podívat kvéčkem ven, oba dva, abyste viděli. Akorát já nemůžu ovládat to střílení, každý z vás byste měli chytnout jedno to torpédo. Oh! Pardon, no, ship, to jsem nechtěl. Děláš ty mentále. To jsem nechtěl, zapomeňte na to, že se to stalo. OK, tak jdeme hlouběji, jdeme hlouběji. Připravte se, prosím vás, oba dva. Máte jeden kanon, měli byste oba dva jeden být. Ne, já jsem to tady počkej, musíte a budeme přebít střílet. A potom se tam sednout k tomu. Tam je nějaký způsob, jak toho udělat. To zvládnete. Musí tam být energie hlavně. No, musí tam být šťáva. Dal jsi jednu šťávu do každé té turbíny, jako můžete klidně zůstat u jedné turbíny. Bacha, žralok, střílejte! Kdo z vás nestřílí, sakra? Já nevím, či střílím, já nevím, jak to ovládám ani. Ježišmarja, chceš jít za kormidlo, jo, Herďo? Jo, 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 chceš? Já myslím, že to dokážu líp než kámo, dít, ale počkej, v naší ponorce je mega vody. Pojď, Ježišmarja, kde je voda? Herďo, kormidluj! Jakým tlačítkem střílíš? To já střílím, to ty nemůžeš kámo, ovládat, umře, ty můžeš jenom. Tady oh, díry, shit, to jsi udělal ty teďka, pojď, kámo, mám pocit. Pojď opravovat díry, kámo, dobrý. Tady je tolik dír. Tak pojď další, přebyl jsem ti to, Herďo, pojď střílej. Počkat, já nestřílím, ale. Ty jsi nestřílel? Aha, to jsem možná dělal já. Dobrý, kámo, já mám dva životy, tady. Undersea Cave, teďka jsme něco explorovali. Tak jo, pauza, hoši, musíme to tady, Herďo, běž, zastav tu loď, ty vole, kámo, my se tady no topíme. No je to zastavený, ale jak... Je to zastavený, okej. Okay. Jo, já už jsem to ucpal všechno. Jo, díky bohu. Nice. Dobrý, hoši. Máme dobrý. Ryby uvnitř, hej. Pojď! Ty nás zase máte žraloci. Už jsem to ucpal, no, tady je tolik dír. Ježišmarja. Kámo, to je insane. Kdo to korbidlo je, sakra? No teď já? Aha, tak... okej. Okay. Dobrý, hele, já jsem zapnul to péro, já jdu střílet, OK? Tady je zase potopa, tak střílej, já jdu opravovat. OK. Ty vole, tady já se tolik děkám. Oh, yes! Tady sypreme! Oh, ježiš, viděl jsi to herně, viděl jsi, jak jsem ho rozdělal. Já jsem to zacpal všechno. Hej, bacha. Dobrý, já ho točím, počkat, já se dostanu k tomu žralokovi. Jo, tady to můžu předělat. Aha, jasný, takže Ečkem se předělává, já už to chápu. OK, dobrý. Tak jo, teďka to předělám na torpédo. Moment, jak jsem to udělal? Jo, takhle. No tak musím se dostat k tomu žralokovi. A zase tady někde děura, ale kámo. To bylo geniální. Kámo, kde je ta děura tady? Zkus u té jeskyně zase zaparkovat. Jo, to tady teče nahoře. Ze zhora, to teče tady ze zhora, jo. Tady je, tady. Uprav to. Hej, to je hrozný, my jsme potřebovali dalšího člověka, že? K tomuhle, tohle úplně takový chaotický teďka. Dobrý, zkus Herďo teda někde zaparkovat teďka, prosím tě, ideálně. To by bylo úplně super. No, jdu zpátky do té jeskyně. Jdeš do té jeskyně. A Housy, možná pojď za námi, počkat. Kdo je kdo? Ještě musím to teda tady trochu... No já jsem nechtěl střílet z děla, jo, ale nějak jdeš, mi to pořád nejde. Zaparkuj míru milovně, OK. S citem, Herďo, jako správný kapitán, než do toho napereš. Ježišmarja, jako kdyby jsi neznal. Pojď! Dobrý. Jo. No jako... Oh shit, další žralok, kámo, počkej. Ale čím střílím z děla, Musíš ho nabít, a potom... Hej, ta jeskyně jak zapadla. A jak ho nabiju? Počkej. Ale kámo, Ečkem ho nabiješ, Ečkem se toho chopíš, a nevím, jestli tam máš šťávu, ty možná nemáš šťávu. A jak poznám, jestli mám šťávu nebo nemám? Šťávu bys měl mít, já jsem tam dával. Já jsem to možná vypínal, protože tady prtele, máme strašně velkou loď, spíš tu ponorku, my jsme se možná měli zvolit nějakou jednodušší. Dobrý, máš tam šťávu, no, musíš to nabít a potom mezerníkem se střílí. Aha, prtele. A hej, buď jenom VSAD? VS, V a Ečko a Dčko přepíná z kulometu na harpunu. Hej, musíš někde zaparkovat, kámo. Ty vole, nice, máš ho! Oh, mám ho taky! Hele, tak pojď, hej,
Herdě, musíme, ty vole, já to tady zatím opravím, jo? OK, takže zatím střílej. Já si zlalo. Ježišmarja. Ježišmarja, půj, ty žraloci, střílíš? No, už jsem nabil, počkej, já... Střílej, střílej, já to tady opravuju, já to tady opravuju, kámo. Oh, yes. Máš ho? No, nice. Fuj, ježišmarja, tady nějaký kapadlo, hrtu. Hauzi, pojď mě pomoct, ne, tak strašně nechutný. Počkej, jdu to sejmout, počkej, neboj se, neboj se, chvilku. Dobrý, už je pryč, už je pryč. Hej, tady jsou furt nějaký díry. Ne, pořád je na nás přilepený, ale nějaký humus, viděl jsi to? Jo, je no. Ten kulomet, ne? Jo, je! To je ta chobotnice! To je ten parchant chobotnice! Kámo, počkej, my se topíme, já jdu popravit Jury. Dobrá, ježišmarja, kámo, ten má, on má tady všude ty chapadla, to je tak nechutný. Hej, tak to opravuj zatím, já jdu spát se. Dobrý, už je pryč. Počkej, ne, nemáme, pojď, musíme ji rozdělat ještě, pojď. Ty vole, počkat. Nej, ne, to nezabilo, jí to nezabilo. To je takový šmej. Jseš? Nech jí žít, kurá, ne, tak to ne, tak to ne, pojď. Už jí střílím, pojď. A co teda, venku je žralok nebo vevnitř chobotnice? Hej, on vydává nějaký zvuky, slyšíte to? Jo, ty vole, tam je další, pacha, ne! Ježišmarja. Oh shit, tak počkej, tak ty tam zase budeme mít díry. Musíme najít ne, ty díry. Musíme jí zabít, hej, musíme někde přistát hlavně teďka, hoši, tohle jinak nepůjde. Kámo, to ale zvládne, pojďme se soustředit, takže teď už je v lodi podle mě nejsou žádný děury, dobrá, není. Žádnou vodu tady nevidím. Dobrá, už jsem se zbavil i všech ryb. Tak já jdu teď ke kormidlu. Běž ke kormidlu a já ti budu přebíjet, OK? Ty budeš furt pálit ty torpéda a já ti budu přebíjet vždycky tady, tak říkej. Jo. Hele, chobotnice. Další chobotnice. Pojď, střelo. Ty vole, ale, OK, dobrý, ale to neřeš, dobrý, přilepená. Mám ho. Ty vole, tak nemám. Počkej, hele, další, ty jak sejmu. Tak tohle bude zajímavý. Pokud si tohle dáme, dobrý, mám tohle. No to není ta, co je... Opravil jsem jednu. Potřebuji přibít, kámo, jo, ty tady už nejsi. Počkej, já zabím chobotnice. Jo, tak já už si to nabiju. Zdeš, jak se to teďka nabije, chvilku. Já se snažím zjistit. Hej, jsou na nás chobotnice? Jo, ještě jedna přilepená. Ajajaj, kde pak je, sakra? My máme strašně velkou ponorku na tři lidi, my jsme se možná měli zvolit nějakou menší, já jsem nevěděl, že tahle bude tak gigantická, tyjo. Ale čím, že se mění to dělo na tu harponu? Ale čím měním dělo? Dělo? Ačko nebo Dčko? Jo, už to vidím, počkej, jdu se. Tyvaj, herdia, ty profík. Dobrá, jdu se na chvilku říkat, okej. Jo, simu se mi, kámo. Oh shit, ukažte. Fuj, tam ještě jedna někde. Hej, kde má? Někde jedna, musíme se potáhnout. Už jsem to našel. Jo, tady je, kámo, doufaj ti taky. Kámo, já ti dám víc šťávy do toho, okej? Dám ti víc šťávy do toho tvýho. Kurva. Jo, do těla. Tož, herdio, dobrý, máš tam dva návole. Kámo, jsou tady tady nahoře chobotnice, kámo, kašel na to. O ne, bacha, potápíme se. Code red, herdio, potřebujeme tady. To kde? Dobrý, ne, je to dobrý. Musíš dole uklidit, Baxi, já jdu k dělu. Já jsem ta uklízečka, jo, tady těch nusů. Dobrý, tak běž teda k tomu. Sakra, já jenom tady dělám všechno tu nudnou práci. Ne, dělám se srandu. Mě zajímalo, kde jsou ty kejvky, fakt, že jo. Hej, tady by měly být všude ty kejvky, tak tam byla jedna nahoře, kdybys tam přistál. Já jsem tam přistál, kurde. Já si dělám srandu. Bacha. Oh shit. Teda jsem ji netrfil. Já srandu už po pátý, ale. Hej, další chobotnice. No? Kamo, je tam chobotnice, ještě... kámo. Dobrý, to je v pohodě. Já se o to postarám. Běž ke kormidlu. Musíš je trefit tím torpédem. Ty vole, my se lagujeme. Co se sakra stalo? Ona totiž nám shutdownula to. Šťáva. O ne. No jo, je tady moc vody. Je tady moc vody, hoši, musíme opustit. Jo, je tady moc vody, přesně tak. Opusťte. Musíme tady vypustit. Oh, tady nahoře totiž. Už jsem našel důvod, proč tady je všude voda. OK, dobrý. Už chápu, proč nefungovalo kormidlo. Teď by mohlo fungovat, nefunguje furt. Hej, zkusíte tam nějak pošéfovat tu elektriku. Furt nám nefunguje kormidlo. Tak jo, tentokrát jsme dali trochu downgrade, já se to přiznám. A pojďme ještě jednou, protože máme moc velkou loď. Tahle loď je pro 2 až 3 hráče. Takže tady tohle reálně zvládneme celé. Tak tady máme kapitána, dobrý kapitán. Já jsem kapitán, dobrý, můžeme jít. Tak jo, hoši, na můj povel dopředu. Zapněte to, prosím vás, ještě. Já jdu nahodit elektriku. Hej, už to funguje. Nemusí poprosit. Nejví. Co já? Já jsem váš kapitán, prdele, nebudu prosit. Tak nám zaplať. Zaplať? Tak, už to běží, Baxi, jo? Zaplatím vás láskou. Fandím vám do života. Máte, díky tomu, že jste tady se mnou, tak máte možnost v životu rozvíjet. Krapšenším teďka jak... Wow. Je to tak, profit, vám dělo, že? Já vám dělo. Jsme v pohodě, kámo, teď pluj někam, jak hele, půjdeme, připravte si, cílem, máte vůbec. To torpédo. Hele, cílem jako kdyby není možné zůstat hluboko, ale upgradeovat postupně loď, tunit jí, hledat tady ty jeskyně, protože my potom můžeme... A zase upgradujeme. No, jako kdyby díky tomu, že tady někde zakotvíme v nějaký jeskyni a tam najdeme ty poklady, že jo, různý upgrady. Jo, takhle. Třeba no, tady dole něco je. Hele, co je tam to, má to rozstřelit? Vůbec nevím, můžeš to zkusit. Okay, tak pojď. Wow,
OK, to moc toho neudělalo. No, jako to jsem teda čekal, že to vypadá trochu víc, nebudu ti kecat. Jako my teoreticky můžeme kdekoliv vykotvit, ono to nějak jako nevadí ničemu, můžeme, ale jako ty jeskyně asi by byly nejlepší, no. OK, tak schválně, počkat, tak já zkusím, budeme tady víc hloubějc, kolik máme teďka, přesně hloubku, já se můžu podívat, že vlastně, to neuvědomuji. Bacha, shit! Dobrá, trochu jsme to oblízli, Jak se vůbec koukám, Ben? Hedle, chceš teď na chvilku řídit? Ne, to je dobrý, já se tu bavím. Ale tam nahoře něco je, neboj. Jo, máš pravdu. Tak jdeme nahoru? Tyhle, to je úplně divný to vládám. Já dělám našemu kapitánu. Jo, trefa, máš pravdu! Ej, dobrá práce, Housej, konečně, když je myslíš, ne, dělám si stranu. Tyhle, tě zabiju, ty. Dobrý, počkat, tak jo, zastavte loď, nikdo. Oh, dobrý, jo, trefili jsme tam, tak jo, pojďte ven, hoši. Pojďte, tady tímhle směrem, nahoru, jdeme. Tady nejde. Počkat, musíme to nějak odemčít. Jo, tady ven, tady ven. Oh, OK, dobrý, počkáme na Herdu, kde je Herdia? Ale tady nějaký ten, zmátit? Jo, to je, není to výbušnina? Tak co? Torpéda! Ej, to je dobrý, tak jo. Torpéda ammunition, takže máme větší a víc návojů, to máme potřeba. Za mnou hoši. Kdo je první? Baka! Já jsem první. Omlete ho! Omlete krava! Baka, i ta mušle po nás jde, kámo. Já vím, jde po nás všechno! Prtá naši krav! Bacha, na ně, to je armada! Hlídejte si život, to pochopil dobře, tak máme omezenou dobu na to. Tady vyklíru. Jo, to je možná. Pojďte za mnou. Ty vole, ten krab. Pojďte mi pomoct. Já vám pomáhám, kdo to z vás tankuje, to teďka tankuju, máte dost životu, když tak ještě. Musíš co? Penízky, $190, to je dobrý, na to si můžeme koupit různý upgrady. Tak pojďte kámo, toho krava musíme zabít, mě nedělejte, to prostě ten krab. Dobrý, jdem dál. Jo, my tady můžeme zřelít. Tady můžeme zřelít. Ale tady ty vole, kámo. Ne, stáni se, Herdio, běž back. To je moc velká. Ty vole, ale ten má fakt jako velkou tu, že? Hej, běž, ty mě zvednou tebe něco, hoši, já tady ležím. A nemůžeš umřít? Třeba ne, pojď mu udělat dýchání sus dolů, sdělej. Jo, dobře, vydrž chvilku, máme tady možná trošičku komplikace, ty vole. Ne, Herdio, to je tak strašně. Ne, já musím se stáhnout. Nechci, nebudu už riskovat. Nebudu už riskovat, počkej. Já jdu spinkat, pššt, musím se soustředit na spánek. Ne, to bude v pohodě, nemusíte se bát. Jo, tak si tu loď říct sám. Budu, můžu, kapitán nepotřebuje se. Tak budeš nás potřebovat. Když už jdu za váma, hej, možná kdybyste nenágrovali tu největší věc, která je v moři. Jo, tak my jsme ji nágrovali. Tak by to bylo jako, nebylo by to úplně, ty vole, come on, dává za dva životy. Wow. Co se stane, že zechnu taky? Do, kamo, tak jsme prohráli, co myslíš? To je pěkně v prdeli. Nemůžeš si spomnout? A. Nemůžeš si zkusit když spomnout, Housy? Já mám pocit, že to jde. Zkus to. Jak asi? Normálně. Počkám všechno. Tam to nejde? Já jsem pamatuju, že předtím to šlo nějak když spomnout. S tím, že jsi ztratil maximální životy, ale mohl si když spomnout. Ty vole, kámo, tak vydrž tady chvilku. Ty vole, já myslím, že tak strašně budeme muset běžet zpátky. Hej, dobrý, jsi no, v pohodě? Konečně. Ej, no, tak jo, jdeme dál. Díky. Hele, jak jsi ekvipnout? Hele, bacha, tam je dole ta mušle, jo? Oh. Nebo co to je? Na to se teďka vykašli. Jeden ho odláká. Mám ho odlákat já? Dobrá, já ho odlákám, jo? Tak počkej. Uh-huh. Tak pojď teďka, ty vole, kámo. Ježišmarja. No, ale počkej, tak mám do něj mlátit. Zvedni ho! Zvedni mě, ne, zvedni mě! Já tě zvednu, já už tě zvednu. Kámo, jde to po mně, jde to po tebe. Tak lídek. To vydržíš. Ty vole, kámo. No, jeden život! Mám jeden život! Já mám dva životy, hoši. Oh shit, moje max healthy! No, to je super, ty vole. Jsem rád, že teďka řešíš max životy. Ty vole, no tak tam je trochu víc těch krabů, tak tam taky nepůjdu. Au! Kámo, já mám dva životy, hoši. Běžte se vyhealovat. Běžte se oba dva vyhealovat, budete muset ještě zachránit mě. Bude další záchranná akce, protože já mám dva životy a nevím, jak moc jako přežiju tady s tím životama. Housy, já chci za tebou do postele. Ach jo. Nemůžeš, kámo. Hoši, já to budu prohnu. Já bych řekl, že kdybychom tam byli spolu naraz, tak bychom se healovali rychleji. Oh, já jsem to přežil! Já nechápu ani jak. Ty vole, já jsem hrdina! Oh, hoši, co pak tady děláte? Jo, dobrý, jdu na to, hoši, jdu na to. Do prdele, já u toho čekám, kurva, říká ti něco fronta! Tak pojď Herdio, pojď sem. Další na řadě a ty mě prostě tam vlezeš, chlákante! Pojď sem. Ty vole! Herdio, kde pak seš? No dobrý, už spím. Hoši, já potřebuji zase to. Musíme umlátit na dalšího bose, kámo. Jo. Pojďme ho umlátit. Hej, umlátíme ho. To neboj, hey, musíme se výhovat. Dělej. Pojďme se ženit výhovat do 10 a budeme to postupně tankovat. A půjdeme ho rozmlátit, rozbít. My nemáme 10 bucks, my máme už jen 8. Aha.
Dobrý, tak jo, já jdu první a potom se stáhnu a vedete, a hned všichni na rašťo. GOL! Střílejte! Střílejte! Omlet, hlídejte si životy, hoši, hlídejte si životy. Ježišmarja, vy jste takový, hej, hlídejte si hlavně životy. Proč mu vykáš? Ej, máme to! Tak mě zvedl. Dobrý, počkat, hauzi, co za to? Ty vole, hoši, tohle je mega zajímavý, hlavně neumírejte, jo? Ty vole, tak jsme je! What? Kámo, my úplně vyděláváme tady, to je dobrý. To je mega, oh, tady další mušle, pojďme ji zabít. Jo, vy zabíjejte, já to tady porašu. Tak hej, a tam někde bude vzadu truhlaj. Ty vole. No jasný. To co tady nechá? Já nemám životy už, že jo? Já mám jeden život. Oh, Spátečka. Hej, musíme najít truhlu, tady někde bude truhla. Na čtvrtou řekneme oba dva tu věc, ok? Budeme. Yep. Tak jo. Jedna, kámen, dva, mužky, tři, papír, čtyři. Kova! Mužky. Shooter. Co si řekl kova? Co já to jako znamená? Já jsem kov, ale potom se to bude. Hej, tak pojďte, na čtyři. Tak jo, tři, na, pojď. Raz, kámen, dva, mužky, papír. Teď. Mužky. Shooter. Ty jo, tak to je hodně nevrný, táž si takhle. Počkej, tak jo, tak pojďme tři. Ježíš. Počkej, tak já řeknu teď a potom řekneme, OK? Ježíš, jo, pojďte, tady se střelím do tři, hlavy. Tři, dva, kámen, jedna. Dva. Teď papír. Nůžky. Vy stejně ukazujete pěst, stejně je úplně jedno, jak tomu říkáte. Stejně máte furt kámen, protože jste retardi a nemáte prsty. Wow, kde vůbec teďka seš? My jdeme teda za tebou. Já to tady mlátím bez vás. Jo, aha. Oh shit, kámo! Oh, fuck, ty vole! Oh, ty jsi se našel. Hrděl, jako sklidni se, OK? Hej, hlídejte si prosím na životy, já mám na druhý dát vaše životy. Ty vole, kámo, mám 4 životy. Já mám 3. OK, hej, tam je poslední věc naživo, ne? Poslední... Mám tak 3. Dobrý, jo, máme to! Pěkně. Nice, dobrá práce! Ty jo, boka. Tady jsme všem toho zeleného kraba. To kraba stačí mlátit do noh, když do něj nevlezete, tak je to jisté. On vám nedává damage, že? Ty pičo. A oni se tam nevlezou, ty špeci! Nevlezou. A vlezou. Kamo, dávají damage nebo ne? Že mi nedávají damage? No nedávají, protože musíš... Ty vole! Jo, dávají damage. Dávají damage, čusloši, mám jeden život. Jako můžu vám fandit takhle z dálky, no. Ej, oni se tam respawnou, nebo co? Ne, já nevím. Jo, to dělá ta halda těch hoven, že jo? Fakt? Hej, tak to musíte narušovat, možná. A oh, fuck, tam je ten zelený. Okej, okej, dobrý, box choose. Uvidíme se příště. Run for your lives. Dobrý, jak rychle všichni zdrají, ne? Dobrý, pojďte. Ty vole, to nestíháme, to nestíháme se. Oh, herďák backstabou! Ten herďák to backstabnul, kámo. Dobrý, pojď rychle. Oh, fuck. A mlaď do toho, dohoven, Oh, rychle! Mlaď dohoven! Dobrý, stáněte se, hoši. Dobrý, máme, nebo nemáme? Ty vole. Jeden malej. Oh dobrý, shit, jde. Dali jsme to všechno. Počkat, a tady někde musí být nějaký poklad nebo něco. Tomu nevěřím, že to je jediná věc. Tam tady. Ještě, tam se dají dál ještě. Aha, dobrý, jdeme dál kamo, ještě jsme nenašli ten poklad. Já bez toho pokladu neodcházím. Já, jako, můžete to zkusit. Ty krávo, co to je? Jo, mám poklad, ne, to není poklad. To není poklad. Ah, jo, ty vole, přežil jsem jim život, já jsem dobrý. Tak jsem zase mrtvý. Ježíš, Herďo, je to na tobě, nebudu ti kecat. Já jsem zase sklávaný. Já si nemám žádný poklad. Je to jste oba mrtví? Jo. Možná. Co když jo, co by se stalo v ten moment? A dáš mě jako prvního do popisku? Ty vole, to je hodně tučná nabídka, musíš mě najít poklad, kámo. Jestli mě najdeš poklad, tak budeme o tom uvažovat. Můžeme se o tom. Já jsem našel poklad, teď z toho pokladu vylezla nějaká svíja. Tam byl fakt poklad, takže jsme na konci úplně. Ty vole, jo. No to jsem zvědav, kámo, protože tam je zase ten raid. Že ten poklad okay. Chodí, ten poklad chodí. Aha, tak jo, herťo, čekáme, krabíce jsou taky nevřelí. Krabíky bys mohl sundat hned, ty budou easy, tak ten zbytek bude jako těžkej. Žádný vajíčka. Ty vole, poklad! Já chci ten poklad, herťo! Ten poklad musí být náš! OK, my jsme vládci moře, ne ten hovno tam, co nese ten poklad. Ty vole. Nahoru. Oh shit, herťo! Come on! Pojď! Dělej! Show your manly side. Herďo, ukaž, jak jsi žal pasovat, herťo! No, zapozor, dobrý. Ty vole, kamo, poslední dva. Poslední dva, to jsou ti největší hajzlové tam. Ne, tak kamo, to je easy, ještě za bolzík už 8, ne, tak to zvládneš, ty vole, tak bylo fakt trapas, co jsi to nedal, jo. Pojď, Herďo. Počkej. Ty vole. Běž na ten žebřík. Herďo, ty jsi blázen. Kamo, my nebudeš teďka nevidíme na tebe. Tak pojď. Slyšíme jenom ty zvuky, kamo, taky tam. Jo, no.
Já vás chci restnout, jak vás chci restnout. Dolu, dolu. Nahoru, ne, to nestihneš, kámo, to nestihneš. Musíš ho prostě, on to musíš dlouho čekat, to musíš dlouho držet dolů, dokud se nenaplní celý ten graf. Hej, ale jak zabít tu škeblu prostě? No mani umlať. Kámo, prostě umlať. Ne, ale prostě já si jí musím vyhejbat, že jo, jinak se musím jít healovat. No jasný, no. Tak pojď. Hertě nahodil největší. Jenom prosím vás lidi, my už natáčíme asi hodinu. Hertě teďka nahodil největší tryhard, furt se vrací zpátky. A jenom abychom vám ukázali, jak moc chceme teďka vyhrát, jak moc se snažíme dostat tý výhře. Hertě, ukaž si ho, muha! Muže. To nejde, ta škeble je impossible. Ježíš, Hertě, nebuď pusy, normálně si do ní vrhni. Ne, to nebude stačit, kamo. Pojď ještě dva. Ty jsi Hrďo, ty jsi boh! Ty jsi fucking boh! Ty vole, ok, tak jdeme, kolik máš životu? Mám 6. Počkej, já ho nagruju. Hrďo, počkat. Skočte tam a mlečte. Tak rolovalo se to nebo ne? Rychle. Hej, ta škeble nemůže, dal. Ty vole, já ne! Hrďo! Ne, teď je to na to vybaxi. Já myslím, že ta škebla dál nemůže. Tak jo, poslední pokus, ok. Musíš nás restnout. No, to je super, ty vole. Kámo, měli jsme svoji fucking šanci. Oh, kámo, já jsem zdechl. Ne, to byla malá škebla, já jsem zdechl. Naše kostry byly naleznuty. To je škoda, získali jsme z toho nějaký penízky. Doufám, že jo. House 6 smrtí. 6 smrtí se nám povedlo. To je super, kámo, to je... Kam ale děláš sem, nabil jsem pět torbet, jo, takže hej, já jsem přímo na ní spadnul a ona se tam zasekla ve mně, já jsem nemohl jít ven. Katalog, máme tady 1000 goldů, tady máme, kámo, a za katalog si můžeme koupit různé věci. To ale asi se nejspíš našetříme na příště, protože vidím, že tady je dokonce merch, na který nemáme penízky, protože jsme si jich to našetřili. Ale já v tom katalogu si taky můžu koupit něco. To je super! Tak jo lidi, každopádně jsme se chtěli vidět pokračování, jak už jsme trochu vytunení a jak prostě dostáváme se dál a dál a něco je reálně v té hře děláme, tak určitě lajkujte, budeme se to moc vážit. Velice rádi natočíme pokračování, každopádně ještě díky, že jsme se do konce a budeme se nás opět těšit do vašeho videa. Tak zatím čus! Čus!